Takže čau lidi. More, ukáž. Ty vole, a jo. Nevím, jestli to dobře vidíte. A tady to je, no nic, dáme, já se tam... Jaro, vem mi ten spray. Kámo, tak ty vole. A vole, já mám držku od pavučin. Já jenom ještě No nic, takže my jdem teďko někam, kam nevíme kam. Jara, asi jde do tvojho kameraman, asi jde domů, co? Cože? Jdeš domů, kameramane, že jo? Hele, ještě můžeme kousek. Okay. Takže my ani nevíme, kam jdem v podstatě. Jako No, to to jako, nebe, jo. protože nemáme moc čas. Doufám, že se nezhorší jako vole počasí, ale myslím, že ne. Ale to myslím, že ne. I kdyby jo, tak zavolám babičce a pro mě to jde. Tak jo. Počkej. Tak čau.